I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you. Krásné, dobré ráno. Jak jde asi docela poznat podle mých vlasů? Já jsem se teďka probudila, no teďka, asi před hodinou a půl. Je právě nějakých 7:30, něco takového, a já jsem vstávala v 6. Probudila jsem se hrozně brzo na to, že je sobota a už mi nešlo spát. Takže jsem vstala a myslela jsem, že si budu jako číst, ale hrozně se mi u toho čtení zavíraly oči. Takže jsem ráno strávila hodinu a půl po ránu na telefonu, což úplně nenávidím. A už teďka jsem za to na sebe naštvaná, ale protože prostě nějak mi nejde jako udržet oči vzhůru, když si čtu, tak jsem si řekla, že se půjdeme projít. Takže bereme tady pana ospalýho psa a půjdeme si někam pro kávu. Ano. Jo, prosím tě, ty lásky plný zvíře. What are we thinking? Já si myslím, že to vypadá hot AF. Ale musím se vzít nějakou mikinu, protože takhle bych tam asi zmrzla. Já mám tady tuhletu novou hnědou Belgian hoodie, kterou jsem teda chtěla ještě natočit z unboxingu. Ona je trochu zmačkaná, ale ani nezmačkala v tom balíku, to jsem si zmačkala já, když jsem si zažala toho balíku na 20 pápku. Každopádně, ty mě jsi tak škýt, mě i to je jako zmačkaná, já jsem to taková. A že vezmu tohle. Já jsem tak unavená. Nový stativ. Protože jinak tady tenhle ten vlog asi nenatočím, protože to mentálně nezvládám, ten rozbitý stativ. Tak je hodný. Půjdeme ven. Ahoj a vítejte u tohodle vlogu. Konečně jsem si sedla a jdu vám rychle udělat proper intro, než vyrazím na dnešní workout. Dnešní video bude takový klasický vlog, ale zároveň ho pojmu trošku jinak, protože mě napadlo udělat video na téma, jak mít glow up, nebo spíš jak mít takovej ten glow, protože teď to bude znít asi strašně debilně, ale tohle to je asi nejčastější kompliment, který za poslední jako dobu dostávám, a to je jakože girl, you are glowing, a prostě bla, což je by ten nejhezčí kompliment, který můžete někomu dát. Přísahám bohu, nic neudělá člověku větší radost, než že mu řeknete tohleto, nebo aspoň mě rozhodně ne. Každopádně, říkala jsem si, že bych vám v dnešním videu chtěla dát pár tipů na různé věci, které dělám, které mi pomáhají cítit se mnohem líp, než jsem se třeba cítila několik měsíců zpátky, a myslím si upřímně, že to je ten důvod, proč působím tak, jak působím. Tohle zní strašně namyšleně a nechce to tak vyznělo, ale prostě bych vám chtěla dát nějaký tip na to, jak se cítit líp, jak vypadat líp a všechno tady tohleto. A jo, myslela jsem si, že by to mohlo být fun video, takže doufám, že vás bude bavit. Je právě sobota 9:19 a já musím mít za 10 minut na lekci, takže si volám Bolt a vyrážíme. Jedu na Next Battle lekci, což je lekce boxu, a tohle je aktivita, kterou jsem si za posledních pár týdnů strašně zamilovala. Je to workout, který mě prostě hrozně baví a hrozně se těším, takže vyrážíme boxovat. Já jsem si říkala, že vám tady dám menší ukázku toho, jak taková Next Battle lekce vypadá. Vypadá to tady nějak takhle. Je to vlastně box kombinovaný s tréninkem. Funguje to tak, že na začátku se vždycky několik minut boxuje a potom se přesune na takový full body workout, který tady natočený nemám, ale je tam taky. A pak se zase vrátí k tomu boxování. Trvá to asi 50 minut, 40 minut, tak nějak celý ten trénink. U každého instruktora je to vždycky trošku jiný a jenom takový jako info, já vím, že to nedělám asi úplně správně, dělám to fakt chvilku a ještě mám hodně co zlepšovat, ale hrozně mě to baví, takže tohle je váš sign k tomu zkusit něco novýho nebo udělat něco, čeho se třeba trošku bojíte, a vyzkoušet nějakou novou lekci. Je 12 hodin, já už jsem doma z fitka, ještě jsem se dala sprchu, umyla jsem si, vyfénovala hlavu, to můžete asi vidět, a jdu vám teďka ukázat můj glow skin skincare. Reálně moje skincare se vůbec nezměnila, už jsem vám ji tady podle mě ukazovala, ale vezmeme si to ještě jednou a zkusím vám k tomu dát pár dalších tipů. První věc, kterou nesmíte ve vaší skincare vynechávat, pokud chcete mít víc glowy skin, je rozhodně vitamin C. Já používám tady tohleto C Firma Fresh Serum od Drunk Elephant a potom používám ještě jeden produkt, který vám ukážu za moment, a pak ještě jeden produkt vitamin C, který používám večer, takže ten vám ukážu večer. Každopádně vitamin C je věc, která mi totálně změnila život. Jakože fakt dá vaší pleti tak
takový prostě jako refresh a udělají takovou jako, no prostě glowy, jakože tady k tomu jako není lepší slovo podle mě než tohleto. Takže vitamin C, first thing first, já se ho vždycky dávám ráno a potom teda používám ještě jeden produkt večer, ale můžete to asi používat i ráno, já ho jenom nepoužívám ráno, protože už by toho bylo pro mě trochu moc. Další věc je pořádně hydratovat vaši pokožku. Já používám už asi půl roku tady tohleto duo. Je to Proteiny Polypeptide Cream a Proteiny Polypeptide Serum. Oboje opět od Drunk Elephant, jakože 99% věcí, co já na skincare používám, jsou od Drunk Elephant. A tady tohleto kombo je skvělý v tom, že ono vlastně nejenom, že hydratuje, ale zároveň i posiluje tu vaši pleť, tu vaši kožní membránu a je to absolutně úžasný produkt, nebo jsou to absolutně úžasné produkty. Kdybych měla jako vybrat jednu věc, tak si myslím, že se asi obejdete bez toho séra, ale pokud vám nevadí do toho trochu víc investovat, tak rozhodně doporučuji oba tyhle si produkty. A pokud by pro vás bylo prostě Drunk Elephant moc expensive značka a nechce se vám, nebo si prostě nemůžete dovolit dát tolik peněz za skincare, což je úplně validní, tak strašně moc doporučuji krém Omega Water Cream, který je od Inky List. Oboje by the way najdete v Sephoře, Drunk Elephant i The Inky List. A ten stojí podle mě třeba 200-300 korun a je taky naprosto úžasný. Já když prostě se mi třeba nechce tahat tady to na ten krém, tak většinou používám ten. A nebo ještě další můj jako oblíbený krém teďka v létě je Exepial a používám ten Lipotio, já se teďka nejsem jistá, jak se jmenuje, ale používám takový ten jako mastnější a ten je taky úplně úžasný. Teďka v létě, když jakoby se třeba spálíte, máte prostě vysušenější tu pokožku, tak je úžasný. Když mám teda vitamin C, krém a další sérum použiju. Tenhle ten oční krém taky s vitamínem C. To je právě ta druhá věc, opět od Drunk Elephant a použijem ho teda na oční okolí. Na závěr celý můj skincare samozřejmě nemůže chybět SPF. Moje nejoblíbenější SPF je tady tenhle ten Glow Screen od Super Goop. Opět najdete v Sephoře. Vyzkoušela jsem snad všechny druhy těch jakoby krémů, ale musím říct, že tady tenhle ten Glow je za mě úplně nejkrásnější, protože jeho název nepovídá tomu, že vám dá přesně takovou tu glow, kterou prostě chcete. Já nevím, jestli tam jsou nějaký jako třpitečky, no, jako highlighter maličko, ono to má jako barvu, pá, to možná trochu jako, že se dává make-up, ale ono se to jako úplně přizpůsobí tomu tónu té vaší pleti, takže se vůbec nemusíte bát toho, že byste si na sebe jako dávali make-up. A prostě nechá to takový strašně krásnej, ne masnej, ne matnej, ale prostě fakt jako glowy finish. A já to kolikrát nosím jenom tak, když prostě nemám náladu úplně si dávat make-up nebo korektor, anebo si většinou teďka v létě jenom dávám korektor. Na závěr Laneige Lip Mask. A takhle nějak vypadá moje ranní glowy skincare rutina. Já jsem se před chvilkou vrátila z procházky s panem Eduardem Procházkou. Byl to velký zážitek, jako vždycky, samozřejmě. Takže teďka jsem přišla, koupila jsem si cold brew a broskový juice, který se jmenuje Peachy. Peachy. A já jsem přišla do té kavárny a říkám, dobrý den, já vlastně jsem ten broskový džus. Jakýže džus? Ten píčí. No, takže jakože je mi pět, ale hodně jsem se styděla. První věc, která mi mega pomáhá v tom cítit se prostě dobře ve svém těle a která je podle mě jako strašně důležitá, je samozřejmě nějaký morning movement. Já jsem dneska teda nakonec byla rovna procházet tady s panem Prasopsem, ale já prostě potřebuji hnedka po probuzení jít něco dělat, jinak já nejsem schopná být produktivní. Ať už to je třeba jenom ta procházka, která prostě může, dneska jsme třeba byli venku hodinu, jinak to může být třeba 20 minut, prostě každý den jiný. Nebo si jdu třeba zaběhat, nebo jdu třeba na lekci, prostě do fitka a jdu rovnou cvičit. Tak jako strašně záleží, každopádně já se potřebuji po ránu hejbat, protože mám pocit, že tak jako nastartuje a mentálně mi to hrozně jako pomáhá. Aha, být potom zbytek neproduktivní a tak je super to, že prostě hnedka ráno máte ten workout jako odbytej a jste done. Takže prostě morning movement je pro mě klíčový a ideálně, aby to bylo něco, co není jako úplně, že yoga a protažení prostě. Já mám ráda, když jdu po ráno dělat něco jako hodně, co mě jako nabudí, protože jsem zjistila, že když jdu hnedka ráno jako na jogu třeba, tak já pak jako usínám a jsem prostě unavená na té józe a možná to jako nenabudí. Takže potřebuji nějaký jako pohyb, který mi trošku zvede ten heart rate a který mě jako actually probere. Takže tady tohoto byly nějaké moje dva tipy a teďka si uděláme snídaní. Uhu, moje dnešní random snídaně, chleba, palouček, sýr, vajíčko, slanina
a cold brew. Nastává čas na oběd a já ho mám předpřipravený, protože jsem se ho včera jsem dělala večeři, udělala jsem si větší porci a zbytek si dám dneska k obědu. A to je taky takový můj tip, který bych tady chtěla v rámci tématu dnešního videa říct. A to je to, že já se snažím jíst co nejvíc doma. Nebudu vám lhát, jsou týdny, kde mi to jde líp, jsou týdny, kde mi to jde hůř. Co mi v tom hodně pomáhá, je to jídlo jako předpřipravovat. A já asi jako prostě s mým aktuálním životním stylem jako nebudu nikdy úplně meal prepping queen, že bych si prostě navařila v neděli jídlo na celý týden. Prostě nějak mi to nejde. Je to příjemně trochu zbytečný pro mě, protože reálně trávím od rána do večera čas doma většinou, takže jakoby why would I do that? Ale co mi jako má šetřit čas a taky takový to, že najednou dostanu hlad a teďka hned se potřebuju najíst a prostě mám tendenci si objednat něco na Voltu, chápete? Tak co mi jako v tomu brání a zároveň to šetří čas je to, když si prostě vždycky večer připravím třeba jídlo na oběd. Tím, že prostě si udělám večeři, udělám si větší porci a zbytek si schovám jakoby na oběd a další den. To přijde jako takový úplně ideální sweet spot, co mi v tom pomáhá, protože ty obědy mi přijdu jako nejhorší snídaně, tak to je prostě takhle. Obědy ty vždycky jako málo kdo z nás má podle mě čas, i já, co prostě pracuji z domova, během dne si hodinu a půl vyhradit na to, abych si jako udělala jídlo. Prostě nikoho z nás to nebaví, nikdo z nás to nemá čas, takže v tomhle to mi hrozně pomáhá si připravovat ty obědy a večeře to je stejná story jako snídaně, už jsem doma, blablabla, to mi nevadí klidně vařit hodinu a půl. Takže jsem si udělala lososa se zeleninou, se hranolkama, se sladkých brambor a tak a teď si to jenom pohřeju a to jde, let's do that. Yes, já jsem ten člověk, který musí mít ke všemu omáčku. Já jsem si teďka tady udělala k práci můj druhou dnešní kávu, aka Dirty Chai Latte a měla jsem na ně hroznou chuť. Perfektní tečka za obědem. A jdu se vrhnout k práci. Dneska mám takový hodně sedící den. Čeká mi to ještě docela hodně, než koukám na můj to-do list. Takže se na to rovnou vrhnu. A co se týče kávy, já jsem si říkala nějaký update ohledně jako kolik piju kávy. Já mám strašný výkyvy teďka. Jakože já jsem se nikdy na začátku roku řekla, že prostě piju hodně kafe. Já jsem byla zvyklá prostě ráno vstát, dát si trošku vody a hned si dát prostě kafe a tak. Není to prostě úplně nejlepší pro vaše tělo, obviously. Takže od té doby se snažím jako trochu omezovat a taková moje jakoby podmínka nebo pravidlo, který fakt dodržuji jako už pozměně od začátku roku. Jasně jsou výjimky, někdy když fakt jako potřebuju ráno nakopnout, tak jako se ho dám, ale většinou se snažím prostě buď až po snídani ideálně, anebo méně ideálně se ho dám třeba 2-3 hodiny po probuzení, potom co jsem třeba na lekci, jsem ve fitku, tam mám kafe zdarma jakoby v rámci toho členství, takže se tam většinou dávám a to třeba ještě nesnídám, ale prostě nedám se ho hnedka po probuzení. Taky jsem začala hodně pít kafe s mlíkem, já jsem pak jakoby třeba po 16 pila v podstatě jenom kafe bez mlíka. A nevím, poslední dobou piju hodně kafe s mlíkem nebo třeba tady právě to Dirty Chai Latte, začalo mi to prostě chutnat víc, I don't know. And now let's go, let's start working! Dostala jsem chuť na něco sladkého a je mi tak nějak divně, takže jsem si říkala, že si zlepším náladu a můj fyzický stav tím, že si dám proteinovou tyčinku. Takže mám tady tu od Vilgy, než jsem ji neměla a jsem moc zvědavá, jaká bude. Approve. Já už tady třeba hodinu prokrastinuju, prostě nejsem absolutně schopná být produktivní a říkám si, že už půjdu do fitka a furt jsem se ještě nezvedla a nešla, ale teďka už fakt půjdu. Mám ještě půl hodiny, než mi začne lekce, takže přijít pěšky, což je tak 15-20 minut, takže tak jako rád, abych tam nějak přišla včas. A ještě předtím, než půjdu, tak jsem si říkala, že vám řeknu něco o tom, jak teďka cvičím. Já jsem teďka začala docela hodně cvičit, nebo jakože já vždycky cvičím relativně dost, ale teď jsem začala docela hodně cvičit. Cvičím tak jednou, někdy i dvakrát denně. Když mám čas a náladu, tak jdu na lekci. Dneska teda jdu jenom jednou, protože ráno se mi zrušila a prostě jdu jenom jednou. Každopádně slyším se teďka vyždím a cvičení co nejvíc, protože v září nebudu moc cvičit, v říjnu taky ne a nejspíš budu moc cvičit až v listopadu. Why? To se dozvíte, možná už to někdo víte, protože já to občas někde řeknu a občas prostě jsem hrozně tajemná a secretive a nevím proč. Každopádně prostě nebudu moc pár měsíců cvičit, takže se teďka slyším cvičit co nejvíc, abych jakože toho měla plný zuby a potom mi to nebylo tak líto, protože že se
do cvičení strašně zvykla a je součást mého života a nevím vůbec, co budu dělat jako se svým časem, prostě ty měsíc, dva, jakože fakt nevím, co budu dělat. Každopádně jdu teďka na Next Booty. Já chodím nejradši úplně na skupinové lekce, nebo si jdu zaběhat, ale nejvíc mě teďka baví, nebo jdu plavat. A nejvíc mě prostě baví skupinové lekce, protože je to něco, nad čím jakoby nemusím přemýšlet, je to prostě časově určený, takže prostě nemám žádný jako prostor na výmluvy a prostě jdu. A baví mě ta atmosféra tam, baví mě prostě, že mi nějaký trenér říká, co mám dělat a je to prostě pro mě úplně jako nejlepší způsob aktuálně toho, jak cvičit. Vyrážím na Next Booty do Next Move na Vinohrady a jsem zvědavá na sebe, jak to zvládnu, protože mě upřímně docela bolí svaly, hlavně na nohách. Takže doufám, že to nějak přežiju, no a vezmu vás sebou, takže vyrážíme. Jsem si už jenom doma udělala jídlo a tady máte takový tip na večeři, kterou si dělám hrozně často. Jsou to úplně basic noky s kuřecím masem, zeleninou, rikotou a celý to vařím takhle v jedné pánvi. Je to rychlý, je to hrozně dobrý. A ráda si právě dělám trochu větší porci s tím, že tu druhou porci si potom vždycky schovám na další den třeba k obědu. Já jsem vylezla ze sprchy, nebo píš z vany, dal jsem si vanu, protože mě bolely svaly, takže jsem si řekl, že si napařím hezky v vaničce a moc to pomohlo. A chtěla bych vám tady jenom ukázat pár věcí, které takhle večer používám, včetně mojí večerní skincare. Takže let's get into it. Jako první věc, to get that glow, ve vaně používám peeling. Dneska jsem použila tady tenhle ten od L'Occitane, který je skvělý, je s takovou jakože citronovou prostě vůní a voní úplně jako léto a je boží a není tak hrubý, takže pokud vám třeba vadí peelingy, které jsou moc hrubý, tak tady tenhle ten je ideální, protože je to na půl sprcháč, na půl peeling a je to úplně top. No a potom, co bylo zo zvany, tak následuje vždycky dry brushing. Já už jsem o tom taky mluvila miliardakrát, už jste to ode mě slyšeli, viděli. Je to každopádně tenhle ten kartáč na tělo, který teda používáme konkrétně na nohy, na zadek a na břicho. Nebudu vám to ukazovat, protože to samozřejmě dělám jako nahá a už to mám hotový. Každopádně ukazovala jsem to ve spoustě jako už mých videí. Je to fakt hrozně fajn, takže tady to používám. Samozřejmě to celé týdy jako neodstraní kompletně a zároveň jako nemůžete používat jenom tohle a čekat, že to bude fungovat. Jakože já dělám víc věcí, které mi s tím podle mě pomohly. Hej puse, jim dobře a teda a teda, ale tady tohle je jedna z těch věcí, kterou mám fakt moc ráda. A potom samozřejmě tělový krém. Já jsem dneska zase použila tady tenhle ten od L'Occitane, je to zase ta Verdena řada a on je takový jako taky citronový a má v sobě mentol, takže vždycky mě po něm strašně pálí tělo a je hrozná zima, hence why I have the župan, který si za chvilku sundám. Ale je hrozně fajn a hlavně teďka jako když je zase teplo venku, tak to mám ráda, že jsem taková jako spařená, tak to mě prostě jako mega osvěží. A teď se vrhneme na skincare. Moji skincare jsem vám už taky ukazovala jako tisíckrát a v podstatě pořád se jako moc nemění, ale je pár věcí, které jsem aktuálně změnila a které vám tady jako dneska chtěla říct, plus vám asi jako v podstatě zopakuju to, co jsem říkala už tak 6krát, ale doufám, že vám to nevadí. Mám teďka novej face oil a je to tenhle ten marulovej olej z Sephory od Drunk Elephant a je úplně úžasný. Já jsem ho teďka strašně vychvalovala na Hero Hero v jedný z posledních epizod Upper Talk a já jsem těch face oils fakt jako zkoušela hrozně moc, prostě, že mám doma ráno třeba 4 a jakože všechny mi přišly dobrý a until jsem vyzkoušela tady tenhle, zjistila jsem, že tenhle ten je fakt jako úplně úžasný, protože je prostě strašně jako příjemný na té pleti a hrozně hezky se jako vpíjí, což ten ty většinou nedělali, jakože zamastívám jenom obličej and that's it, ale tady tenhle ten se jako po chvilce prostě vpije. A je to hrozně příjemný a já vždycky jsem si to musela jako umýt si face oils, protože by to prostě na tom obličeji strašně vadilo. Ale tady tenhle ten je prostě strašně fajn a nemá, jako má vůni, ale takovou úplně jako, že ji necítíte prostě na obličeji, což je taky strašně fajn. Takže já si vždycky takhle dám ten face oil na celý obličej, na krk a na dekolt. A potom teda přichází samozřejmě čas na gua shu. A potom používám něco na moisturizing a taky repairing the skin. Používám tady tenhle ten Lala Retro krém od Drunk Elephant a tady tenhle ten F-Balm balzám taky od Drunk Elephant. Já to vždycky takhle spojím dohromady, tohleto na Drunk Elephant miluju, prostě je to všechno takový, jakože jsem malý chemik stále. Jakože já moisturizem opravdu nešetřím, hlavně večer.
Jako další použiju tady tuhle tu brightening masku, taky od Drunk Elephant, teď tady mám otevřený zrcadlo. Pardon. Já už teďka ležím v posteli, nastříkala jsem se tady tímhletím Aloe Yoga Recovery Magnesium Sprayem, což je taky beru skvělá věc pro regeneraci. A mám tu zapalenou svíčku, mám tu mátový čaj ke spánku a tohle bude z tohohle vlogu všechno. Já už si jdu jenom číst knížku, čtu teďka tady tuhle tu sedm manželů Evelyn Hugo, což je knížka, kterou mám v našem booklavu a je úplně úžasná, hrozně moc mě baví. A tohle bude z tohohle glow up vlogu všechno. Já dohu, že jsem vám třeba přidala nějaký tipy, nějaký rady nebo nějaký prostě věci, které jsem třeba někam u sebe v životě změnila, co a jak dělám, abych se prostě cítila dobře. A jo, zítra budu natáčet pro mě další vlog, takže se budu moc těšit, mějte se krásně a ahoj!